Martine, máte za sebou druhý semifinálový zápas. Další porážka, nicméně ten projev už asi vypadal trochu jinak než v tom prvním utkání. Jo, bylo to hladovější, o dost víc jsme bruslili. Myslím, že i většinu zápasu jsme přehrávali, ale bohužel tam zase jsme začali prohrávat jako první. Ale dneska si myslím, to byl úplně jiný zápas z naší strany a to, že jsme prohráli, není to úplně zasloužené. Vrátil se do sestavy, byla tam znát ta pořádná chuť, takový, ty jsi hráč rychlostního typu, takže možná právě i proto se na tohle to vsadilo? Jo, tak první dva shifty trošku nervóznější, že jo, nehrajete proti Benátkám. Párkrát mi to tam možná trošku pouteklo, ale fakt už to bylo lepší a lepší. A s klukama s Cingim a s Lopecem se mi hraje dobře, jsou to mladí kluci, taky brusle. A kolejné jsme až na ten gól teda předvedli slušný výkon. Inkasovaný první gól, to už je trošku obehraná písnička. Kde může být ten důvod? Že do toho vstoupíme ledabile, to se dá říct občas, ale třeba včera obraz náhodnej, dneska tam tři hráči se vykřížili na modrý, jsme tam trošku zachrápali a bohužel jel sám na bránu, i když pod tlakem, tak to dále, já nevím. No. Ale naštěstí jsme se pak nakopli a aspoň máme se z čeho odrazit, si myslím. 34 střel na bránu, jeden gól, ta produktivita, to by určitě chtělo zvednout. Jo, tak ale oni dobře všechno blokujou, jako jak ten Liberec, v podstatě 100% šance skoro nejsou, jo? Jsou to takové střely ze strany, z dálky, což dneska ty golmani všechno mají, takže je to o dost těžší hrát proti takovým už jako je Liberec a Třinec, který to všechno blokujou. Sice jste prohráli i druhý zápas, ale tohle utkání by právě mělo nalít do těch hlav ten pocit, že soupeř je k přehrání, protože jste ho přetlačili dneska. Byli jste víc na puku, měli jste více střel, takže s otevřeným hledím asi do Třince. Určitě. A musíme do toho zápasu dát všechno, protože kdyby jsme náhodou nebo pan Bůh prohráli, tak 3-0 už je teda dost kritický, takže do toho zápasu musíme hrát, jako by to byl poslední zápas. A ten zápas nebyl špatný z naší strany dneska, tak snad to bude jenom k lepšímu. Martine, díky a co to povede. Taky děkuju.